Vítám vás v dalším dílu oblíbené rubriky, ve které já rozbaluju balíky a kochám se a vy se to díváte. Tak jdeme na to. Give me your gun. What do you got? Dorazila manga a jeden trošku větší balík. Začínáme tadyhle, máme tady jeden přímo dvojbalík. Jsou to experti na speciální balení a tohle to typuji, ano, Largo Winch, toho jsme my si nabízeli do mistrovský díl, do Modré krve a bez úspěchu, tak se ho aspoň kupuju sám, když se nemůžu učit česky, tak si kupuju anglicky, Angličani to vydávají v takovémhle zmenšeném vydání, ale v podstatě celkem to stačí a samozřejmě 2000 AD, už toho mám doma balíky, tak se těším, až to bude, protože vlastně tam jsou vždycky ty příběhy na pokračování, tak je nutný mít aspoň takový 100 čísel, aby si to mohl člověk pořádně přečíst. A v tom druhém, ano, tady základní literatura pro všechny komiksové fandy, magazín Previews, kde je vlastně shrnutí všeho, co vychází, plus, ale to nejsou. Plus tam obvykle bývají u toho ještě speciály o DCčku a Marvelu. A myslím, že Image už má taky svůj vlastní speciál. Vlastně ne, to. Takže to tam určitě bude v balíku. No a tím se dostáváme ke komiksům. Takže tentokrát toho se tolik nepřišlo. Přišli toho vlastně jenom takhle. A jeden trošku větší balík. Takže zase jsem si toho tolik rozbalení neužijeme, ale samozřejmě dorazila manga. Teď se nastará kolena snažím vzdělat od sdílaných japonských sousedů. Jedna z mých oblíbených týka série I Am Hero, což je evidentně takový částečně můj životopis. Hlavně proto, že to je o psychopatickém, autistickém, trošku šíleném nerdovi, který se dostane do zombie apokalypsy a snaží se tam přežít. No zatím mu to celkem jde, už je to 9. kniha, takže vy jako celkem úspěšně. Tohle to mám už jako pro zákazníky, to ani Dibin Žved, Devil Realist. Přiznám se, že zase všechno nečtu a jak tam jsou nějaký kluci nebo na obálkách, tak spíš to není pro mě. A spoustu molitanového trosu tady je. Někdo se ptal, proč to necháváme posílat v takových těch, že to každý komik extra balený. Je to jedna z věcí, za prvý by to bylo asi o dost dražší, že by vlastně ty obaly takhle to stojí a vlastně, když každý zabalí extra, tak je to vlastně, to najednou vyskočí ta cena a ono, i takhle je to vlastně kolem 30-40 tisíc za zásilku, což je docela dost. Na druhou stranu by se taky obrovsky se prodražila doprava. Takže říkám, tohle je asi odpověď na otázku, nehledě na to, že ve chvíli, kdyby to bylo, by se ten objem těch balíků zdvojnásobil. Takže místo dvou balíků bych tahal prostě čtyři balíky a vzhledem tomu, že každá, že na poště platíme nějakou stovku za balík, když dorazí a plus samozřejmě jakoby dopravný a všechny ty věci, tak by to najednou, fakt by to třeba o 5000 zvedlo cenu jakoby celého toho nákladu. Takže přijdu už na komiksy zase, tady máme West Coast Avengers. Kdybyste si měli pocit, že málo Avengers, tak tady jsou takový ty postavy, které měly vlastní série, ale nikomu se nelíbily, tak vlastně je spojili do jednoho týmu. A ten tým je poměrně zábavný, je tam Gwenpool, je tam ženský hokej i mužský hokej, kdybyste se měli. Je tam takový ty America Chavez a takový ty prostě ty postavy, které vznikly. Prostě ty postavy, které se objevily, když komiks postihla genderová vlna korektnosti. Ale jako překvapivě to není špatné, jako když jsou také pohromadě, tak to zábavný. Jo, protože to je klasický tým outsiderů, který se vzájemně nesnáší a voře, co může, takže vlastně je to celkem zábava. Tohle to je se, koukám, že mám pocit, že to je poslední díl série od Matta Wagnera. Od něj vlastně se objevil nějaký komiks DCKK s Batmanem. Tohle to je vlastně nejslavnější a jeho vlastní postava. Další komiks Marka Millera. Všimněte si logo Netflix, už se to prostě připravuje, aby to bylo Sharky. Tady to je jednička aspoň. Jo, je to jednička. A nedávno tuším, o tom mluvili kluci v komiks Hypeu.
jmenuje se Comics Hype teďka už oficiálně se jmenuje Comics Hype, dohodli se jako OK, to není špatný název. Pak je tady další Rick Remender, jeden z mých momentálně oblíbených tvůrců, který píše takové fajn dobrodružné věci. A tohle je klasický fantasy s zlým panovníkem. Je tam výborný nápad, to vám někdy to možná rozebral někde, protože jako, zlý panovník ovládá lidi pomocí přání. A pak se ukáže, ten zlý panovník je sice svině, ale v podstatě pořád je lepší než ty lidi, co pod tím bujou. Takže to je jako nakonec člověk fandí tomu hlavnímu padouchovi. Samozřejmě Savage Dragon, jako vždycky. Vrací se Wolverine. Kdo to píše? His Soul, tak jsem zvědavý, jestli už se konečně definitivně vrátí, nebo co se s ním stane. Nová série od Scotta Younga, tvůrce Rocketa a tvůrce I Hate Fairyland a tvůrce spoustu dalších úžasných věcí. Nekreslí to on, což je možná trošku škoda, ale i taky to by to mohlo být fajn, on je i docela příjemný scenarista. Takže další Monstres, to si možná můžete i počkat na český vydání, byť jako tohle už je číslo 20, to ještě chvilku potrvá, než se k tomu dostaneme. Ale lezeme. Další tohle je Kirkman, který se teďka rozjel hodně a rozjel sérii takovou postkatastrofickou Oblivion Song, zase opět se zajímavým twistem, což on má vždycky. Taky si myslím, že nebedlo trvat, než to vyjde česky, už to máme naplánovaný tento rok. Zcela nový Zaklínač. Ale samozřejmě, jakoby, pokud to máte rádi anglicky, takže to vychází. No a tadyhle je prostě, to není ještě tisící číslo. To je klasický Batman 65, ve kterým se prostě bojuje. Momentálně se čtením Batmana čekám, protože tam se teďka hodně přeskakujou, že vlastně celá jedna linie je taková Tom Kingovská halucinace, do toho jsou prostě ještě nějaký scény z budoucnosti, takže čekáme, až se to prostě bude komplet, aby se to přečet ne na přeskáčku, ale po sobě, aby to trošku chápal, co se tam děje. Aquaman stále, už to nedělá Abnett, už to dělá Deconic, což mě trošku jako Abnett, já Abnetta mám rád, takže to je to. Catwoman si rozdělal vlastní sérii, což asi jsem možná už tady už ukazoval. Teďka se vůbec v DCčku začíná se chystat taková velká událost s padouchama, kdy padouši ovládnou celý DC a veškerý série, tak tady už ovládli Ligu spravedlnosti. A už to tady hodlají to rozjet ve velkém. Guardians Galaxy, úplně nový tým. Doufáme, že na něj dojde taky, až prostě skončíme s těma současnýma strážcema galaxie. Byť je tam ten problém, že už tam vlastně není skoro nikdo z takových těch postav, které znáte z filmu. Je tam Ghost Rider, ten moderní, je tam teďka nevím, takový ty... je tam Groot, který teďka mluví a je to punkáč, takže má takový ty, má ty kořeny na hlavě jako do punkový tým. Jsou tam jako fakt jako... Já myslím, že Gamora teďka už je padouch a prostě je to fakt taková, ale docela už hodně jiná série, ale zábavná. Ten Donny Cates je velmi fajn. Další Wolverine. Wolverine se vrací, takže Wolverine je ve všem. S tím se musíte smířit. Je trend starých dětků, takže už jak byl Old Man Wolverine, pak byl Old Man Hockey a teďka je Old Man Quill. A i samozřejmě DCčko to okamžitě vypůjžilo a udělal Old Woman Harley nebo Old Lady Harley. Marvel rozjel obrovskou akci Age of X-Men, ve které se spočívá, že tam se vlastně dostáváme do ideálního světa, kde lidé a mutanti žijou v míru a pospolu a všichni se mají rádi. A ta série sleduje osudy jednotlivých hrdinů. Takže Nightcrawler je tam, myslím, tuším hvězda filmová. X-Men, jak se zdá, vrací se Cyclops. Což jsem docela zvědav. Taky taká série, kterou si skovávám a čekám, až to bude víc, aby se to přečet. Další akce, velká akce v Marvelu je válka světů, jo, která se tady už to připravujou, už se objevuje, která bude přes všechny série. Tady je už asi 15. číslo Avengers. Letos vydáme dva komiksy Avengers, takže se dostaneme taky ke 12. Takže budeme docela rychle. Budeme nějaké dohánět. Zatím ta série je jako zajímavá, jako správně monumentální a fajn. A z takových těch jako teenagerovských sérií z Marvelu jsou tady šampioni. Takže další balíček. Detektiv Comics, ovšem 999, takže už se blížíme k tisícovce.
Přiznám se, že ani sám nevím, jestli už bude v tomhle balíku tisícovka nebo žáčky. Myslím, že spíš, že v žáčkým bude. Takže to vám neukážu. Jo. S 50 různýma obálkama, ilustracema a vším možným. Ale prostě ukážu vám 999. A obráceně, tak 999. 660. 666, no, dobrý. Ještě lepší, jak já to otočím, takže pojď s tím. Action Comics nemusíme představovat, jako, že se vrací Jimmy Olsen, tak už jsem taky jako tam vystupuje, ale zatím jak to... Stále vychází série Heroes in Crisis, která je poměrně zajímavá, jako říkám, člověk se musí trošku naladit do Kinga, který má takový hodně pracuje s takovou tou lehce psychologickou nebo takovou tlumeně depresivně psychologickou schizofrení náladou. Někdy mu to vychází, někdy ne, jo. Tady jako prostě je to takový, že jsem fakt zvědavý, co z toho nakonec vypadne. Samozřejmě stále vychází ve Třelci. To je krásná obálka, jako prostě to je třetí, další klub rváčů. To je ještě psychedelštější než ten minulej a to už je co říct, ale prostě obálka je nádherná. To je taková klasická obálka, jo, to je taková ta... Tato. Hellboy, i když mám pocit, že Hellboy sám jakoby série skončila, nebo myslím, že byla uzavřená, tak vychází jako ve spolupráci Hellboy a BPRD. Jo, takže takový ty, to jsou nějaký, mám pocit, že to je ještě takový trošku flashbacky do minulosti. Spawn stále vychází, píše to McFarlane, Case kreslí Jason Shaw Alexander, takže jako není to špatná, kresba je jako zajímavá, taková víc umělečtější. Přiznám si, že se moc nevěřím scénářům McFarlane, jo, ale je to taková ta série, která má docela tradici. Outcast, bohužel seriál propadnul, takže to jako nemáme, není moc motivace do toho zkoušet, aby jsme to vydávali u nás. Zvláště, že to je další nekonečná série od Kirkmana a myslím, že jedna nám úplně stačí. Hard Case Crime, to je moje oblíbená vydatelství detektivek, který vytahuje z takových z těch šuplíků takové ty prastaré věci a nevydané věci od Westlakea a prostě dávno zapomenutý romány a thrillery, tak začal dělat i komiksy. Většinou to jako není extra nic moc, slavní scenaristi, ale jako slabší malíři. Tohle to je prostě Svěrčinský, taky jeden z takových těch tvůrců moderní drsné školy a má to správný jako nápad, má to tempo, kresba není nic, opět není nic moc, ale je to docela čtivý. Tadyhle to je prostě Koda, taky se ho šetřím, že se přečtu jednou časem. James Bond začal dělat restart, Jamese Bonda udělal z toho pravidelnou řadu. Jako nechytlo mě to, tam ty miniserie se mě docela bavily, protože víc vycházeli z toho původního Bonda, tohle to už je takový posunutý někam jinam. Není to. Runways stále dobrý, jo, tak pokud máte rád nějaký teenagerovský marvelovský komiksy, tak je to fajn. Začala vycházet Black Widow, tak ještě jsem nečet, jsem zvědav, co bude. Tady je prostě první Black Widow. Doctor Strange, stále, tak toho vydáváme, takže na něj třeba taky časem dojde, já se podívám, jestli nevím nějaký obrázek. Jako taková vložně čistá marvelovská kresba, hodně barevný, píše to Mark Waid, který má takový ty takový ty epický, obodružný věci. Jako jasně, Aaron to není, ale je to dobrý. Venom a všichni teďka chválej, taky to dělá Donny Cates. Taky mám, suším si ho, že se přečtu. Ale Venom jako člověk s takovým jazykem, jako vlastně, a s takovýmhle výzorem prostě musí být sympatický. To zase jo. Stále vychází Miles Morales Spider-Man, což si myslím, že bude vycházet ještě víc, protože díky tomu, že se prostě zabudoval filmu. Objevila se nová řada přátelský Spider-Man ze sousedství, protože Spider-Man je nikdy dost a tohle je prostě klasický Spider-Man. Jo. Máte. Tady je jedna z mých oblíbených sérií současnosti, asi se Skyward, který se odehrává na Zemi, kde najednou přestane fungovat gravitace. Myslím, že to nějak vysvětluji jako vědecky, ale prostě důležitý je, že prostě nefunguje gravitace, což znamená, že se hmyz rozroste do obrovských rozměrů, lidi začnou lítat vzduchem, jo, vlastně, že kdo není připoutaný, tak ten vlastně odlítne do vesmíru. A je to docela jako správně vytěžený a je z toho jako docela
docela příjemná akční zážitost se spoustou bizarních nápadů a myslím si, že to je to hodně fajn věc. Tohle to jsem mi zaujala spíš kresba, že to je taková, že to vypadá taková ta zběsilá akční jízda, dost dynamicky jako kreslená. Přiznám se, že taky ještě nečet jsem, chci se to podívat. Tohle je taky velmi zajímavá věc. Je to, pokud jsem dobře pochopil, nevím, jsem četl zatím první díly, je o Spartě, která hraje hru na hrdiny, prostě klasický RPGčko s házením se kostkama a tak. Akorát se prostě při jedné hře se propadnou skutečně do toho světa a zhruba po nějakých 20 letech se dostanou ven. A teďka vlastně jde o to, co v tom světě se stalo a vlastně jak je to poznamenalo a po té době se musí vrátit zpátky, aby vyřešili něco, co tam ještě prostě stále zůstává. Je to zajímavý. Pak je tady samozřejmě další Warren Ellis. Taky si šetřím, až toho bude víc, protože Warren Ellis se člověk nepochopí ani kdo čte najednou, na to, že ho čte po jedno sešitě. Ale je to zábavný kreslíř a rozhodně Warren Ellis stojí za přečtení a dělá cokoliv. Grant Morrison se evidentně dal na indický náboženství, takže udělal komiks 18 dnů, který vlastně převypráví tak asi Bhagavad Gita nebo nějaký takovýhle ty jich jakoby tu národní eposy prostě jako do sci-fi. A je to jako není to špatně kreslený, zajímavá věc. Doomsday Clock snad už to někdo vyjde, už je to 9/12, takže možná za takový rok, dva by to mohlo být hotový. Přiznám se, že ačkoliv jako je to komisí na dost rozpoplný vztahy, protože upřímně, bylo by lepší, kdyby nevzniknul, protože na Watchmeny by se stát nemělo. Jo, Watchmeny jsou legenda a nikdy to prostě jako návraty k legendám nikdy nejsou tak jako dostatečně doby, aby ten návrat omluvilo. A na druhou stranu, pokud to budeme brát, že to muselo vzniknout, tak to vzniklo dobře. Jo, jak rezebně, tak příběhově se s tím příběhem dobře pracuje. Navazuje to těsně na Watchmeny, navazuje to poměrně zajímavě na Watchmeny. A i to propojení je docela fajn, protože říkám Jeff Jones a do toho dělá Gary Frank, jo, takže taková ta čistá kresba, která skutečně připomíná kresbu Watchmenů, dokonce i takový to rozložení panelů je klasický. Takže jako myslím si, že jako rozhodně je vidět, že se tam tím bude záležet a že to neodflákli a že o tom přemýšleli. A toho. Witchblade, jo. Ne. Zajímavá série Curseworld, který jsem taky četl několik sešitů a zatím teďka čekám, až toho bude víc. Což je vždycky problém s dlouhýma sériama, že člověk mezi tím zapomene, co se vlastně stalo v těch minulých dílech a knihách. A to je zase projínání světa magie a s naším světem. Zajímavý nápady, zábavný, jo, takže rozhodně další bezkus Avengers. Tenhle to je Ice Cream Man, což je mi připomíná jako komiks, jaký by psal Grant Morrison, kdyby ještě psal takovýhle komiksy a nepsal superhrdinský záležitosti jako Green Lantern. Takže taková ta velmi, velmi zhulená a velmi bizarní záležitost, kterou člověk jako většinou dílu ani nechápe, protože jsou třeba nějaký díl beze slov, nějaký díl jenom někdo padá z okna. Ale má to docela dobrý nápady a má to dobrý scény. Tohle to jsou prostě zase nějaký takový marvelovská šance po začínající tvůrce. Andy Diggle, který tuším napsal Losers, se jmenoval, tak rozděl novou řadu, opět zase takovou tu akční zájitost. Je to v podstatě částečně vykradená, jak se jmenuje, face-off s Travoltou a Nickem Cagem. Tváří tvář. A je tam dobrý nápad, že se vládní agentura dokáže ovládat lidi. Dokáže prostě se nabourat do nějakého člověka a začít ho ovládat a udělat z něj třeba jakoby nájemnýho vraha. Jo? Dokáže prostě dostat se do týmu nepřátel tím, že tam prostě někoho hackne a vlastně donutí ho pozabije všechny ostatní. A samozřejmě při jedné mysli se stane to, že ten hlavní hrdina v tom člověku uvízne a nemůže zůstat ven. A všichni jdou po něm. Včetně jeho vlastní agentury, včetně prostě samozřejmě ostatních mafiánů. Takže jo, rozhodně, je to takový ten komiks, říká si, jo, to by byl super film. A komiks taky. Avengers, jo, další prostě velká série, Žádná cesta zpátky, nebo No Road Home. Zatím jsem na začátku, jsem zvědavej. Někdo tam psal, že se s Hulkem má stát opravdu velká svině, což už se na tom zadělávají. Jsem zvědavej, co to bude. Tohle je moje osobní srdcovka, Labyrinth, jeden z mých nejoblíbenějších filmů. Jo,
Tadyhle prostě podám, tadyhle. Je to vlastně takový prequel k tomu, kde se ještě ukáže, co dělá David Bowie, když nebyl, když byl ještě mladý a nebyl králem skřetů, no skřítků. Firefly stále vychází, teď už to vychází u nový nakladatelství, už to odešlo od Dark Horse, že Dark Horse vydával tyhle ty věci a přebral to IDV, jak prostě Buffy, tak Firefly. Jo, takže chceš taky podívat, tak se podívej. Ano, když mluvím o Buffy, tak tady je nová Buffy od nakladatelství Boom, teda, tak to není IDV, tak to je Boom, tam to byl taky Boom vlastně. Takže je to jako, je to remake, je to v podstatě začínají znovu od začátku, postavy jsou trošku jiný, jo, nečetl jsem to, proto asi to číst možná nebudu, protože hele, už jsem tu Buffy prožil jednou a znova jako prostě s jinýma postavama a lidi trošku jinak zase úplně nemusím. A hlavně Buffy jenom jedna a nebudeme prostě žádný remakey. Remakey jsou špatné. Takže jo, tak rozbalím další balík. Dejte mi chvilku. Jako většinou, že nová série, tak neodolám a pořídím si aspoň tadyhle, aspoň první díl, aby se podíval, jaký to bude, takže Domino má teďka další řadu, vlastně měla řadu, Domino měla řadu, skončila, teďka začíná jeho čost a bude evidentně spíc týmovka, takže jí tam dali další postavy, který člověk zná, některý ne. Avengers, mám pocit, že ty Avengers teďka vycházejí 2 až prostě 4 čísla měsíčně, že to jedou docela fest. Přičem jsem Marvel se fest pustil dokonaná. Zatím můžu říct, že jsem spokojený, že Jason Aaron je výborný, jako všecko to. Akorát, že Conan už u nás vychází prostě jako Neurekom a vydávat u nás třetí konanovskou řadu, jako prostě čistě, aby se taky měli vlastní, tak to už by bylo trošku moc. Ale ještě počkáme třeba jako se na to taky časem dostane. Avengers, jasný, základ zdravé výživy, koukám, že taky dělají různý obálky. Jo, tadyhle prostě mají. Přemýšlím, jestli to Blade, ale asi je to vlastně to Blade, jako se přidává jako do týmu. DCčko má mladou Young Justice, jo, vlastně se další takový mladší tým. Samozřejmě Suicide Squad, odložím. Já se podívám, Justice League teďka vlastně dělá Scott Snyder, takže to dělá takový samozřejmě monumentální. My vydáváme teďka Justice League 3. od mrkněte se na naše, co vydáváme. Ten myslím, že dělá 4 knížky, pak to přebíje další tvůrci, pak to chvilku dělá Christopher Priest, který byl poměrně dost fajn. Pak další a vlastně teďka vlastně jde ten Scott Snyder a ten to jede jako doopravdy monumentální, protože on je Zack Snyder české světového komiksu, protože má vždycky takový ty velký věci. Christopher Priest nepsal předtím romány? Dokonalý trefe se nenapsal. Myslím, že ne, že to je jiný Priest. Ale ten psal Black Panther. Yeah. Ale teďka ještě se vracím až zpátky, protože nejsem úplně si to Christopher Priest, jestli není, myslím, že podstatě jenom Priest, jako on je, kam je víc Priestů. Zajímavý je, že je to Priest a po té, co švihnul s komiksem na nějakou dobu, tak začal dělat kněze. Pak zjistil, že zřejmě komiksy jsou lepší, než dělat kněze, tak se k tomu se vrátil, ale jako no man. Harley Quinn samozřejmě, tady Grant Morrison dělá Green Lanterna, takže to ještě jako šílenější a monumentálnější a bojuju s Bohem a prostě dělají všechny takové ty věci, co dělají hrdinové obvykle, když vystupují v komiksu Granta Morrisona. Další Batman, pěkná obálka prostě, tady jako všichni vědějí vysí chudákovým malým. Jo, to je zřejmě tak z těch psychedelických. Je to vlastně celá ta série, teďka je vlastně o tom, že má Batman halucinace, který se různě jako by se dostává se do různých období svého života a myslím si, že Tom Kingovi halucinace jdou velmi. Tohle je další Deathstroke. Osobně z nich oblíbených scenaristů je DeMatteis, který dělal velmi neoblíbenou u nás Ligu spravedlnosti, kterou jsme vydali, to je dříve známý jako Liga spravedlnosti. A on má jako, zaprvé dělá takový humorný věci, takový dialogový a hodně pak dělá takový ty trošičku mystický a já neřekl bych psychedelický, takový spíš jakoby
zadumaný nebo jako melancholický nebo trošku takového toho tibetského náboženství do toho a tak. A tohle co zatím nevím kam přesně bude, ale vypadá to spíš lehce horor, ale jsem zvědavej. Samozřejmě Walking Dead. Přestože se vlastně tvrdí, že sledovanost seriálu stále klesá, tak sledovanost činnost komiksu stále stoupá, nebo zůstává, minimálně u nás to stoupá. A není divu, protože to rozhodně to zábavnější, protože to, s čím ten komiks, s čím seriál protrpí celou sezónu, tak tady je otázka dvou knížek a jede to strašným tempem. To je hodně hezká věc a natural. Doufám, že už to konečně dočtu, že to už to nějak jako má, se blíží do finále. Je to, jako kdyby byl Black Sad erotická, jaká by to zafinal, erotický thriller s prasetem v hlavní roli, která se zamilovává do prostě nějaký věci a do toho nějaký spiknutí a do toho jsou prostě jako je boj za čistou rasu, že by se jako prostě zvířata neměl křížit mezi sebou a každý se svým a tak, jo, takže jako, není, jako je to fakt velmi, velmi příjemná a hlavně hodně hezky kreslená věc. A samozřejmě Paper Girl, jo. Vogn, no i Vogn. Takže dostáváme se k Hvězdným válkám. Jedna z takových populárních postav nové komise Hvězdných válek je doktor Apra. Mám pocit, že i o ní někdo byl nějaký pořad na internetu u nás, jakože někdo ji tady rozebíral. Jo, je to prostě začátek, jakoby, že jako sidekick Dartha Vadera, ale pak se proti němu zbouřila a získala vlastní sérii X-Force tým. Byl to dřív tým takových těch jakoby marvelovských antihrdinů. První tam byl Sabretooth a Lady Deathstroke a takové ty další postavy. Teďka momentálně nevím. Punisher momentálně velmi, velmi příjemná věc, jo, že se vrátí k základům a je to takový, Punisher chodí a mlátí. Fantastická čtyřka, už v nové, už opět v kompletním složení, takže vlastně vítejte zpátky. Superior Spider-Man, pokud vás zajímalo, tak vlastně Superior Spider-Man je doktor Octopus, ale ovládající tuším klon Petera Parkera, ten doktor Octopus je mrtvej, teďka ovládá jeden z klonů Petera Parkera a chce mu dokázat, že skutečně jako on to dělá nejlíp, on je nejlepší Spider-Man, co může být. Je v jiném městě, přestěhoval se někam extra, balí zase zpátky tu svoji svoji přítelkyni, se tou chodil, ještě když prostě byl původním Spider-Manem. Je složitý, jako já to nikdy. To, ale prostě doktor, věř tomu, že doktor Octavio Octopus, jako Spider-Man, je super Spider-Man, je v jiném městě, balí ženský a dělá hrdinu. Tady je Amazing Spider-Man. Vrací se Kraven lovec, aspoň jeden z nich, teďka nevím, který z nich to zrovna je, který zase vyráží na lov. To mám tady spoustu. Captain America, tak hezká obálka takováhle, protože nevím, jestli to je přímo Ross, nebo jestli to je Alá Ross, to bych se musel podívat dovnitř, ale předám tadyhle, podívám se dovnitř. Vždycky nejtěžší je najít tady tu stránku s titulky. Jo, to je tadyhle. Editor. Dave Johnson a Phil Noto. Takže to byl asi Phil Noto. Jo, taky. Invaders, další takový ty vytažení starého týmu, původně jako taková ta protiváha Avengers. Taky si beru, podívám se na to, co to je, jak to bude. Další ty příběhy ze světa Age of X-Men, kde je hlavně přijetost prostě vyrukovat se spoustu nových postav a nových týmů a když se nějaká z nich chytí, tak samozřejmě přejde i do toho klasického vesmíru. Daredevil, pokud jste nevěděli, Daredevil byl mrtvej, teda nebyl mrtvej, byl jenom jakoby těžce zraněnej, asi 5 dílů se z toho vyhrabával, teďka už se dostává jakoby zpátky a snaží se bojovat. Akorát s tím, jak ho vlastně, jak překvapivě ho nedostal Kingpin ani nikdo jiný, ale v podstatě dostal jeho hlavní největší nepřítel, asi nákladňák. Myslím, že to je jako Daredevil jediný hrdina, který má jako hlavního nepřítele nákladňáky. To je díky nákladňáku oslepl a vlastně přišel to a další nákladňák srazil a teďka z něj udělal, že už není tak úplně bez strachu, jako dřív bývává, už je trošičku se strachem. Avengers jsem si probíral.
Další řada se Vičkonen, který píše tvůrce Deadpoola, Gary Duggan, takže jako čekáme, že Conan tam bude pobíhat a trousit vtipy a bude vidět, že je v komiksu a tak, ne? Ne, nevypadá, že by trousil vtipy, vypadá velmi konanovsky. 65. Wonder Woman, kterou vydáváme. Martian Manhunter, kterou nevydáváme a asi nebudeme jen třetí, ale čekáme, co to... Bude to jenom miniserie. Abnett začal psát Ligu spravedlnosti. Zase další, asi tuším, že 12 nebo několika dílná miniserie Odyssea, kde budou procházet různými světy a kresí to různý malíři. Fakt to je příjemně. A tady jsme se... Myslím, že to padlo, tady Old Lady Harley. Takže tady vidíte, jak bude vypadat Harley Quinn, až teda zestárne a teda není to nic moc. Jako, myslím si, že některé hrdinové by stárnout neměli. A nebojte, jenom minisérie, to zase zmizí. To zase přejde. Takže rozbalu další balíček. Už se dostáváme k předposlednímu, tentokrát to fakt bylo menší. Další Wonder Woman. Další Superman, stále od Bendise a od Reise, což rozhodně znamená... Je fakt, že zatím, co jsem se koukal, je ten Superman hodně příjemný, jak je to taková, prostě jako, jak je dobře kreslená věc, je to správně monumentální, jsou tam dobré dialogy, takže jediné, co mě štve, že tam vlastně nechali zestárnout toho jeho syna, což je vždycky takový trend, že vždycky tady je nějaký dítě, tak se snadu párně vesmírou a během asi jednoho dílu se dostane na věk 15 let, aby se s ním líp pracovalo, aby vlastně, protože když je mu 10, tak jako co s ním, že jo, jako prostě nemůže nikoho balit a musí se o něho starat, když to ještě mu 15, tak už může jít vlastní sérii, jo. A je fakt, že ten dětský Superboy se mi líbil víc, zvláště když byl v týmu s Damianem, že to byla taková správná jako dvojka. Tak to, tadyhle další Justice League Dark, což je taková ta mystická Justice League, tuším ještě stále s Hellblazerem a s dalšíma postavama. Co s tím mi to přijde? Flash, jedna z zatím z nejpopulárnějších postav u nás, jakoby z řady znovuzrození. A celkem oprávněně, stále to píše, stále takhle už o tom úspěchu už mluví to, že tam vlastně stále to píše Williamson, jo, což je na rozdíl od Ligy spravedlnosti, už se vytřídal asi pátý scenárista, tak tady vlastně, tady a Batman je stále stejný a ještě, já myslím, že i ten, myslím, že Detective Comics je stále stejný, jo, takže tam to jako si poměrně hlídají, aby to zůstávalo. Takže tadyhle je Catwoman, jo, nová řada, taky jsem ještě něče pořádně. Nová řada Red Queens, tam to si přečteme. Začalo to poměrně, jakoby, ta série se moc nelíbila z začátku, ale přijde mi, že tak od druhý knihy to začíná nachytat dech, jo. Takže ještě to přečteme a uvidíme, jaký bude úspěch ty první série Red Queens. Nám se to líbí, ale samozřejmě záleží na vás, jo, záleží na čtenářích. Prodigy, další komiks od Marka Millera, který je takovej... Evidentně, jak prostě se přemýšlel o tom, že Idris Elba by byl Jamesem Bondem, tak jako Mark mi řekl, hele, já, kdyby mu to nedali, tak já napíšu komiks, ve kterém by mohl hrát Idris Elba a mohl by hrát jako Jamesa Bonda, který je ještě lepší James Bond, protože to je takový spíš užení James Bond, to je takový ten, jak se jmenuje, ten, takový ten, byl superagent, neurochirurg, hrál ve skupině, a no... Dospěl jsme k názoru, že to jméno bylo nějako Bakaru Banzu, jo, ale prostě omlouvám se, pak to dohledáme a dáme tam třeba titulkama, jak je to správně, toho superhrdiny. A to je něco podobného, to je fakt takový ten hrdina, který bojuje se žralokama, vedle toho prostě hraje šachovou partii, vedle toho prostě vymýšlí nějaký teorie relativity, vedle toho prostě, jo, jako říká, když se věcí najednou, jeho jediná nevýhoda je, že absolutně závislá na nebezpečí a že ve chvíli, kdy nemá nebezpečí, tak přestává fungovat. Takže další Oblivion, ale říkám to vždycky posuje najednou. Kevin Smith píše Hit Girl, což jsem fakt velmi zvědavej. Už taková ta vášeň jako Kevin Smith, tak to musí geniální, protože Kevin Smith je totální bůh, už to přešlo. Už jsem viděl jeho poslední filmy, takže vím, že není bůh. Jako vlastně ten, ale doufám, že třeba se mu zase něco povede a Hit Girl v Hollywoodu by mohla být zábavná. Jo, to zase jako, jo. Iron Man, jedna z mých oblíbených marvelovských sérií současnosti, protože
dělá to Slot, takový ten, který u nás mu vyšla ta zelená a úspěšná zelená a svobodná, co by se jmenovalo, She-Hulk. A má tady strašně příjemný styl, takovej jakoby pohodovej, rodinej, hodně opostová kolem Ironmana, Ironmana správná taková jako egoistická svině. A do toho se možná ještě maminka, která je punková zpěvačka nebo nějaká tato věci bejvalá, takže vlastně to je, jo, fakt je to taková, ale prostě do toho jsou nějaký nový členové týmu. A ta, co byla dřív, Danger, takový to v X-Menech bojový sál, tam udělá asistentku, která pořád se bojuje za robotická práva a pořád hlídá, aby tam náhodou někdo se prostě nezneužíval roboty a tak, takže to je to. No, to je zajímavá série a dělá to napůl IDV a Marvel a je to prostě, jak asi vidíte podle obrázku, je to hodně inspirovaný filmem, takže tam vystupuje Spider-Man, vystupuje tam Mike Morales a vystupuje tam Gwen Stacyová a je to vlastně taková jakoby týmovka pro mladší čenáře, jo, takže je fakt, že to takový to, jak vydáváme takový ty komiksy pro ty mladší čenáře, jak si říkáme, to by bylo docela fajn, a je to tebe druhý číslo, takže zatím člověk neví, kam to zamíří. Takže jo, takže tady máme další Buffy, třetí už, a vzhledem tomu, že tam je na obálku Spike a Charisma Carpenter, tak já to možná začnu číst, přece jenom jako evidentně ví, jak na mě, jo. No dobře, nemusím to ke svým věcem. Další Hvězdný války. Han Solo jako imperiální kadet, což to znamená, že to je vlastně hodně souvisí s filmem. Deadman Logan. Přiznám se, že čtu to, ale už se nepamatuju, takže to je jakoby o něčem to vypovídá před jako. Jo, to je vlastně taková to finále toho Old Man Logana, kde už to mám pocit, že ho chtějí zabít a zase vrátit zpátky toho původního Logana. Ale možná taky ne, možná se pletu, jo. Člověk nikdy neví. Cesty Marvelu jsou nevyzpytatelné. Potom jedna z mých oblíbených série X-23 od, a teďka autorka je to Tamaki, nebudu to říkat celý jméno, ale vlastně takový ten teenager, jestli jste viděli Logana, tak to je vlastně taková ta holka z toho Logana, kde ještě tam má svůj vlastní klon a se který vlastně ho učí, aby nezabíjal lidi, aby to trošku se jako chovat slušně, mladší klon, a teďka myslím, že se objevil ještě další klon, takže to je. Myslím, že to je jediná hrdinka, která má tým složený ze svých vlastních klonů, jo? Že to je ještě by to mohl mít samozřejmě, jak se jmenuje, Madrox. Winter Soldier, pro fanatiky Kapitána Ameriky a jeho poskoků, je to ta série. Samozřejmě, to srdce, ale prostě máme tady jenom jednu končetinu, jak to držím, takže jako má oblíbená Skergill. Old Man Logan už jsme tady měli. Punisher už taky byl. Runaways taky bylo. Takže to už jdeme takový druhý série. Oni vždycky poslali náhodně, jo. Vždycky to dají prostě za měsíc a půl, takže nějaký věc tam dvakrát, nějaký věc tam nejsou ani jednou a tak. Tady je u nás taky vycházející Spider-Man a Deadpool, který teda buďte rádi, že to vychází v knižně, protože oni mají bohužel ten zvyk, že to se přehazují. Jo, že to prostě nejde kontinuálně, ale že třeba jsou dvě řady, které jdou na přeskáčku. Takže v jedný jsou v budoucnosti, v druhý řeší něco někde úplně jinde. A vlastně vy musíte pořád sledovat, která je to, jestli lichý nebo sudý číslo. A kde momentálně se nacházíte, jo, takže to je. Ale jako ta série je fajn. Pane bože. Promilovníky hippies, je tady prostě apokalypsa, prostě takový lehce 60-kový, 70-kový, zase je to z té série Age of X-Men, jo, kde je ten alternativní vesmír, ve který ty mutanti nějakým způsobem vládnou, nebo spíš spolužijou s lidma, jo, takže to taky patří Marvelous X-Man, jo, taky patří to. A tady je zase nová mysl. Stará Miss Marvel v novém týmu, tak jsem fakt zvědavý, jak to teďka po předání bude působit. Tohle to, jo, to je taková ten, občas Marvel dělá takový ty Marvelsí klasiky, jo, Marvel Tales, kdy sáhnou do minulosti a vydají takový to vysloveně starý výběr z takových starých příběhů, kdy se třeba poprvé to objevil, nebo jo, že tady jako jak získal své schopnosti a tak dále, jo, což je spíš jako pro sběratele. Už třetí Marvelovská, Conanovská řada, když Marvel co dělá, to dělá pořádně,
tentokrát je to Belit, jo, takže se to bude věnovat jeho velké lásce a vlastně přesto je zajímavý, že vlastně Belit se vystupá pouze v jedné jediné povídce, jo, kde na konci umře tý povídky ještě a přesto se tak jako zafixovala, že se z ní stala taková jakoby Gwen Stacyová Konolovského vesmíru, jo, protože asi to myslím, že jediná ženská, kterou nějak jakoby ten Conan byl vážně, jo. Tak je ale taková nic moc, jo. Myslím si, že teda jako není. Obálka udělá ta, co dělá moc je Monstres, jo, nesmím říkat to. Ale vnitřek už bohužel ne. Tady je hezká obálka na Spidermana. Pokračování té série, a to asi už první díl série Hunted. Kdy je kraven obklopený trofiemi. As Guardians of Galaxy. Jo, to vypadá to zajímavě, ale říkám, můj vztah ke Colinu Bunnovi je poměrně negativní. Stále vychází Transformers, takže tady jsou se další. Mimochodem, viděl jsem Bumblebeeho a překvapilo mě, že to jako není špatný film, jo. Je to takový pohodový, ale po dlouhý době jsem viděl něco, co mě třeba i ty Transformers trošku nalákalo. Red Sonja, jo, pokud by vás nebavilo Red Sonja, tak máte Red Sonju. Přiznám, nečet jsem, ne, jo, se neznám, takže nemůžu ani kritizovat. Karen Gillan stále píše Star Wars, takže taky taková další velmi úspěšná řada. Mám pocit, že česky má skončit, nebo skončila už, jo, že to bohužel to z nějakého důvodu zapíchli. Takže pokud byste schválili Star Wars, přijďte k nám. Neřekl jsem ani, že vysíláme z knihkupectví Arkham opět, že ta zásilka přišla do knihkupectví Arkham, takže pokud byste schválili, to jsem měl říct na začátku, ale tak to už teďka. Tak samozřejmě se tady dají objednat a případně i nějaký z těch věcí sehnat, jo, je moc, protože to dost toho mizí velmi rychle. Další Darth Vader, pokud jste chtěli vidět Darth Vader na koni, je to kůň teda, no to nejpadá jako kůň, vypadá to jako takový, mám pocit, že to je trošku a la Dead Dealer, takový ten slavný frazetov obrázek, tak tady to je takový stylizovaný do této podoby, ale ten kůň je poměrně méně mohutný, ale je to hezký obrázek. Deadpool. Jestli to Deadpool? Je to Deadpool? No ne, jo, ne, Deadpool je to dole, aha, jasně, jako tady, na kterém stojí, myslím, Daredevil nebo někdo. Rozhodně ne, to. A už se blížíme finále. Máme tady Uncanny X-meny. Taky jedna z těch dalších pravidelných, taky si schovávám, až to bude nějakých 20 dílů, až to přečtu v nějakým celku, abych se víc chytal. Ale třeba Hulka čtu pravidelně hnedka, protože ten se celkem dá pochopit a taky už začíná být trošku jako, protože bez začátku byl hodně epizodický, byly takový ty až hororový příběhy, vždycky Hulkovi někdo ublížil a on pak jako umřel, vstal z mrtvých, vrátil se jako Hulk a brutálně se pomstil a tohle je už se tam začíná rozjíždět nějaká jakoby větší série. Tadyhle jsou další šampioni, další takový ten teenagerský tým, do kterého patří právě i Miss Marvel a zbývá nám tady Ghost Rider, Cosmic Ghost Rider se jmenuje celým názem. Já jsem říkal Cosmic Ghost Rider a z toho postavy se stala velmi rychle, protože se objevila vlastně teprve v druhý sérii Thanos, jak jsem teďka budeme vydávat tu první, tak v jejím pokračování se poprvé objevila, což znamená, že strašně nedávno a okamžitě se z něj stala jakoby nejoblíbenější postava Marvelu, která se teďka objevuje skoro ve všech, takže je v Nových strážcích galaxie. A teďka už má, vždycky nějaká postava úspěšná, taky okamžitě jde zabít marvelovský vesmír, jako je takový trošičku demotivující, jako říká, tak všichni vás mají rádi, tak tady máte sekeru a byste zabít Spidermana. Jo, takže je to fakt takováhle řada, ale se zdraví. A poslední, co tady máme, no, není to zrovna věc, co bych chtěl končit, ale další komik ze série Age of X-Men, Prezident X, kde se tady vrací. Ty vole, no to je jedna z těch postav, snad si vzpomenu, detektiv, omlouvám se, prostě vidíte tady prostě slavné postavy, evidentně ve vězeňském, takže tam jako ne všichni se mají v tom novém vesmíru dobře. Bishop se jmenuje, jo, jsem, to bys. Jo, sorry, fakt jako říkám, ta skleróza už taky je za stáří, za další už jsem to četl tolik, že fakt si strašně málo toho pamatuju a tak jo, takže díky, že jste vydrželi se mnou tady ten celý to rozbalování,
Doufám, že vás nějaký komiks zaujalo, že máte aspoň představu o tom, co venku vychází a co tady bereme do knihkupectví RK a třeba někdy uděláme další. Tak se mějte hezky a zatím naschle.